Jednoho dne nastalo to, že jsem byl povolán. Nastoupil jsem do vojenského estrádního souboru. Mělo to výhodu v tom, že tam se mnou nastoupil kompletní klub bestií. Takže vznikla taková zvláštní vojna. My jsme našeho velitele pro věci vojenské zvládli takovým způsobem, že když nás poslali na cvičení, tak jsme tam dojeli, dali jsme se všichni do rola, dobrovolně, a každé ráno prilantýna na hlavu, ručník a proti sluníčku. Zvláštní pocit, a když jsem byl holohlavej a spal jsem na pravém uchu, na levém uchu nebo na zádech, tak jsem měl pořád pocit, že spím na obličeji. Taky tam přijela taková kontrola se na nás podívat, jak jako vojáci cvičíme. My tak spíš byli bokem, my jsme se jako vojáci moc radši neukazovali. Říkal, dejte jim nástup. Kluci, kdybyste si mohli nastoupit. Kdyby to vyšlo podle velikosti, byl bych docela rád. Prosím vás, jste nějaký rozkaz tohleto? Ono se to rozkřikne. To byly výhody. Nevýhody byly v tom, že jsme zcela logicky podlehali rozkazům, takže jednoho dne přišel takový rozkaz k rychlému přesunu. Praha-Bratislava v autobuse bez zastávky. Takže jsme dojeli do Hradce a říkali jsme si Hradec. Jsme v Hradci. To je 40 kilometrů Hradec. Je 400 před náma. Okolo Hradce, malé zahradce. Neblízky. Já ti říkal, to pivo, to byla blbost. V Olomouci jsme už byli takový mírně prokrucený. Město na Moravě. Tady všichni takový ten mírně vyvolený byl. Bratislava. Krásné město na Dunaji. Nemyslet na vodu, myslet na písek. Nemyslet na písek. V Bratislavě. Jsme tak z toho všichni vyskákali. Rovnou za ten autobus. To byly spíš takový menší zvonokosy. Já jsem na té voně strašně rád jezdil do Jihlavy. Proto blíž autobusem. A pak jsem tam měl dva výborný kamarády. Jeden byl holič a druhý byl hrobník. Na první pohled se od sebe lišící povolání, ovšem při bližším ohledání zjistíte, že mají společnou strašně moc. Oni mají ten základní primérní bod. Oni jsou A a Z, alfa omega. Ten holič, ten nás krášlí pro ten všední den. A ten hrobník, ten nás jednoho dne, když mám takový trapný pocit sám ze sebe, že už mi to bude zatraceně jedno, přikrášlí na tu cestu poslední. To je vlastně taková jediná jistota, kterou máme.
jediná a pravdivá, která začíná tím, jak nás v té porodnici vezmou za ty nožičky, plácnou po té prdelce a ozve se to první. Že to je vlastně začátek našeho konce. Ale tak to má být, takový je život. A ten Figaro, jak dělá ty čančátka na těch hlavičkách těm dámám, tak to díšku dostával v korunkách. A ten hrobník za ty služby těm neboštíkům, od šťastných pozůstalých, kteří většinou dědili, to dostával v naturálích. Nějaký víno, kušpeku, šunku, píga do plic. Vždycky v sobotu ten vzal ty těntily, vantily, ten ty naturálie, dali to dohromady a utratili to. S náma. Ať jsme to projedli, propili, prokouřili a prodiskutovali. Oni byli báječní. To byli ohromní pohádkáři. To byli Andrzeni. To byli největší baronové prášilové, které jsem poznal. Oni každý večer spolu soupeřili o to, kdo z nich za ten večer vymyslí větší pitomost. Mně připadali jak cyklisti na ovále. Mně stáli v těch pedálech. Drželi ty krásný hormovaný pera. Teď se hlídali. Čmírovali se. Kdo to rozjete? Kdo do toho šlápne první? A když vyrazí první? Tady pak bude první. Šláp do toho ten Figaro. Se tak postavil. Všichni víte. Tak já za první světové války jsem měl tajný poslání. To jsem byl já. Co měl poslání tajný? Z války světové první. To bylo tak tajný poslání, že jsem to utajil i sám před sebou, jak bylo tajit. Já vlastně do dneška nevím, o co šlo. A o co šlo, to bych taky rád věděl. Teď ale věděl, že to musí mít tečku, plentu. Tak říkal tak, o co šlo, no jo, vlastně o co šlo. O něco jistě, ale o co. Že by zase nešlo, proč by nešlo. To muselo jít, o co. Já jsem vlastně v podstatě byla. Verzajská mírová smlouva. Já jsem zatýkala veškeré velení rakousko-uherské armády. V její hlavě, na kole. A tam přijela cink, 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 cink. Ten velitel, on to tušil. On strašně plakal, strašně plakal. To jsem byla já. Co vlastně skončila? Válku světovou první. A seci. Teď tomu hrobníkovi to bylo hrozně líto, že neskončil první světovou válku. Že nezatýkal veškeré velení rakousko-uherské armády. Tak tam tak seděl a říkal si, jak já jsem skrýval, jak já jsem ale skrýval. A jenom uviděl takovou tu poslední dvoudecku. Tu inspiraci. Ten dojížďáček. Tak ho dojel. Tak po nás podíval. Napravil. To vůbec nic není. To já za první světové války jsem bojoval u námořnictva.
Jihlavě. Ovšem u ponorek. Bez periskopu. Ponorka byla, periskop nebyl. My jsme nikdy nevěděli, kde to jsme. My jsme vždycky akorát pluli. Podle zednický vodováhy. Co řekl zedník, tam jsme pluli. My jsme zjistili, že jsme v severním ledovém oceánu podle toho, že nám byla strašná zima, strašná zima. Já na sobě Hubertu s šálu kolem krku tepláky. Všichni v té ponorce, jak jeden muž, namačkaný kolem těch, no, těch, no, pělinových kamínek. Teď ten smrad kouř, to sledá větra, ponorka pod vodou. To bychom se prozradili. Pod nám, ledovec, pod nám, ledovec. Vy tam zmáčknutý, jak obložený chlebíček. Periskop nebyl. A jednou proti nám torpédo. Co se stalo? Všichni jsme zahynuli.